Ahoj děti, podíváme se na stranu 2, opakování orientace na číselné ose, cvičení 1, přečteme si zadání. Do bublin doplňte správná čísla. Bubliny jsou tady u číselných os. Obě dvě číselné osy, které vidím, jsou stejně dlouhé, od 0 do 100. No tak se do toho pustíme. Bublina A, no ta je přímo u 0. Takže Zapíši 0. Bublina B. Napočítám 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Že by bubliny na té první číselné ose označovaly desítky? Budu pokračovat dál. Přesvědčím se o tom. 10. 11, 12, 13, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20? Ano. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ano, je to tak, bubliny na té plní číselné ose jsou po deseti. Oni jsou vždy u té tmavé, silnější čárky. Takže 30, bublina E40. Bublina F50, no, 60, 70, 80, 90, 100, výjde to perfektně. Tak to už si doplníte asi sami. A podíváme se ještě trošku na tu druhou číselnou osu. Je stejně dlouhá, rozdělená je také stejně, takže toto jsou desítky, 10, 20, 30, 40, 50 a tak dále. No, ale bubliny nám ukazují na jiná čísla. Takže. Bublina L o jednu větší než 0, když tady vidím Hnedka za nulou číslo 1. Mko o jednu menší než 10, tak to bude 9. N, bublina N, 1, 2, o dvě menší než 20, to je 18. Už víte, jak budete uvažovat? Tak já vám ještě tady ukážu. No, tady očko. Hm? To je mezi dvacítkou a třicítkou a je to o 1, 2, 3, 4 menší než 30 a nebo 6 o 6 větší než 20, takže 26. Tady bublina P ukazuje přesně do prostřed mezi 30 a 40, takže to bude 35 bublina Q o 1, 2, o 3 více než 40, 43. Dokážete pokračovat dál? Já si myslím, že ano, tak si na krátkou chvíli ukážeme řešení. Ano, máme to správně. No a můžeme si zkusit ještě interaktivní cvičení. Takže tady nahoře se objeví číslo a my ho zde musíme v těch lentilkách najít. Číslo 75. Číslo 75 musím hledat v 8. desítce mezi 71 a 80, takže 2 3 4 5 je zde. Výborně palec nahoru, zelené číslo. 13. 13 je v druhé desítce 12 13. Tady. Znova 13. Takový chyták. 93. Takže to je v desáté desíce 91, 2, 3. 92, tak to je i hned, to je o jednu větší než 91. A teďka 27. Tak já chvíli počkám. Ukažte, kde je 27. Máte? Máte to tady? Výborně, jste skvělí. Takže ještě jednou šest. No, tak to bylo, to je lehké. Kde pak je šestka? Dva, tři, čtyři, pět, šest. Tady. Tak, pro ukázku stačilo. Vrátíme se do cvičení. Zbytek dokážete dodělat, takže přeji hodně štěstí, ať se vám daří.